10 bezpečných přikázání, sponzor Plzeň. První přikázání zní: otevřte dveře. Druhé přikázání zní: vždycky nechte místo pro poradce, aby mohl přistoupit. První přikázání zní: vždycky si nechte místo na volantu. Přikázání zní: nikdy neškoupejte s pásama, jinak vám nepůjdou natáhnout. Přikázání zní: nikdy si nepleťte mlinkyny se stěračema. Přikázání zní: nikdy v autě nebijte koza, pijte Plzeň. Protože koza smrdí. Přikázání zní: vždycky nechte svého psa. 8. přikázání zní: nikdy nesrážejte lidi. Už? 9. přikázání zní: nikdy se lidí neptejte na trasu. Startujte auto, je vám 13. Zabijete. 10. přikázání zní: vždycky si dávejte muziku na hlas. Bonusové pravidlo zní: vždycky, pochválte své auto za jízdu. Hodnej chlapec.